Ne, hele, běžte pryč, ani. Ale jeď! Teď já jedu! Egreto! Jeďte! Ne, za nás vůbec, jeďte, Jani. Jeď. Dělej, Jani, zatočí ho, kopni ho. Co jsem ti říkala, kopej ho. Kopni ho, ještě. Ale nenasákej to ty. Jedem, au. Píče. Jdeme na ty. Jedem. Takhle ho kopni. Ne! Jedem, Jani. Jedem. Ona se rozjela. Oh můj bože. Nýbne. Kopat, no přesně, ale musíš ho kopat. To jsou povídky. Egi, co ti to řekla? No. Ne, tam nikam nepojedem. Budeš hrát, nepojedem. Tady po cestě jedem, pojď. No, takhle, je to dobrý, takhle, pobížej. Co? Ne, budem kusat až na rovině, jo, Jeni. Celá cestou takhle pobížej a bude to úplně fajn. Furt to prostě kopej, to jsou povídky, takhle musíš. Já kde to tolik nemusí, protože ona chodí sama, víš co, ale jako si to máte, on nebude práce. Jedem, no jeď, kopni, ještě, jedem. Egi, jedem. Jo. Jo, jedem. Egi, jedem, pojď. Egreto! Ne, to nedělej, Jani, tomu nedělej na otěži.